Teď teda Sakra, teď jsem úplně v čudu. Nejenom, že jsem našel stroj času. Já jsem ho dokonce i ztratil. Nejenom, že jsem v jiném čase, ale já jsem i v nejhorším čase, v kterém můžu být. Sakra! Ale já jim ukážu, zač je toho Čech ztracený v čase. Halt! Ich sage halt! Smrdíš! Was möchtest du? Ich muss nur Chasu. Das ist mein. Nein, nein, nein. Ich das Sam. Ich das Sam. Die Schlumpfarzt hat sich nichts gegeben. Warte, warte. Der muss nur Chasu. Vidím hory zkázy, planinu děsu, les smrti, ale kde jsem já, to tu nakreslený není. No bezva, teďka nevíme zase, kde jsme. Ty jsi starý válečník. Co to bylo? Jdeme dál. Já jsem říkal, že jsem vůdce, který zná cestu. Stoj! Nekromant! Cítím takový divný mravenčení. Honem, vem si zbraň! A kde to jsme? Co je to za divný písek? Řekl bych, že jsme se ocitli v nějak monický sféře. To, co budeme dělat? Stand back! Nadávej si sobě!
je tohle za stvůru? Asi jsme někde na poušti, sakra. Jo. Mašírovat, já to jsem, sakra, kurňa, tady nebudu asi žádný karbanátky. Tady jsou karbanátky, tady je někdo, ty lovna, dělám tebe paší, fotíš mi, kde bude s tebe karbanáty chci. No. Ty mi budeš říkat no jo, já tě pícnu, ty šmejdy. To je kruťácká mrtvola. Jsi asi docela bouchat, co? No to víš jo, já jsem z nich všech nadělal karbanátky, fašírky a myšmaše. Tady je něco k bouchání. Viděl o pár Mexičanek, jenže ty nevím kde jsou ani kde jsem já. Co je to Mexičan? O takový příšeře jsem ještě neslyšel. To je takový loser, ty si zasloužil jenom, aby jsme z nich udělali myšmaš a karbanátky. Ale Mexikáno, budete mi fašírka. Jsem úplně někde v čudu. A co ty tady? Sakra, zase pračlověk? Kurva kdo? Kurva? Kurva? Kurva! Ja, wat was met dat doel hier? Fakdík, teď abych to celý dělal znova. Jak znova, co ty tady znamenáš, co ty jsi? Já jsem stvořitel. Celý vesmír budu muset dělat znova, protože jsi mi ho zničil. Já celý jsi ho rozbil. Svým neuváženým chováním si zničil celý vesmír. Ale víš co, když už to musím dělat znova, tentokrát udělám líp. Bude to dokonalý vesmír, krásný vesmír, plný lásky, porozumění, blahobytu, dostatku a hlavně míru. Jo, ty jsi mi zničil vesmír a ještě se mi směješ? No to víš, jo. Tak víš co, já to udělám zase stejně. A sakra problém. Zajímat, proč náš film jmenoval právě Erodus. Takže, to je vlastně složenina. Je to složenina dvou slov. Dvou slov. To první slovo je Enodis. Enodis je 42. slovo na 42. stránce latinského slovníku. Což je taková posta velkému spisovateli Douglasi Adamsovi, který nás inspiroval vlastně jen v tom, že náš hlavní hrdina, časoprostorový cestovatel, se při každé své cestě změní oblečením vlastně. Tak tím nás inspiroval pan Douglas Adams, jinak máme ho rádi. To slovo znamená bez uzlu, což vlastně symbolizuje, že žádný z našich herců není uzel, ani se uzel nemenuje. Druhým slovem je exodus. Exodus je poměrně známé slovo, znamená východ nebo také konec. To vlastně znamená, že náš film právě skončil.